Čusík, chtěla bych vás informovat, že máme nový merch v Robloxu, je to Mikča, krásná. A máte ji v popisku videa, takže se na ní určitě mrkněte a užijte si videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítejte dneska se u Robloxu s Vendou. Čus! A máme tady medvěda. Po další době si myslím, ale to je dobře. Jinak točili jsme to i k Vendovi a vánoční event už tady není, takže nemáme všechny medvědy, vůbec to nevadí, aspoň jednoho máme. A ano. Vůbec nevím, co teďka bude za mapu. A tu, nekoukala co jsi chtěla? Tu, co jsem chtěla, už nevím, co jsem chtěla. Žlutou. Labyrint. Jo. A jsem normální člověk. No to nevím, jestli jsi normální. Tak jo, okej, tak to nejsem. Ale u Vendy se byl jediný jakoby člověk, všichni byli medvědi, hned mě dostali skoro. Hned úplně. Bylo to dost nepříjemný. A jinak, Maki, já mám ty tlačítka na ty barvy. No super, ale víš to, že potřebuješ nejdřív vědět ty barvy. A nechceš mi tam dojít pro ně? A já nevím, kde jsou. Yeah. Já jsem u barev, teda jakože u tyček. Červená, u modrá. Tyček. Jdu koukat, ale nesli... Počkej, já vím možná, kde to je. Ne, tam jsou ty tady vlevo, viď, tak tam jsou ty tlačítka. Jo, tam jsou tlačítka právě, no. Jasný, nechápu, proč to nedělají hned u toho. Nevím. Na prd. Zvláštní je to. Jo. Hezky běžíme, intimčo, je tady celá tma, že jo? Jako vůbec nic se hlavně nevidím, jako. Ale. Já čekám, kdy se vydaří medvěd. Mám ho. Máš ho? Medvěda. Medvěda anebo barvy? Medvěda mám. Medvěda, dobře. Dobrý, ale on mě oběhnul. Já vůbec nemůžu najít ten další puzzle. On mě úplně oběh, takže v pohodě. Tam nechoď, Maki, tam nechoď. Věř mi. A já myslím, že je nenajdu. Tak tam, nebyly tam ty barvy? Hele, neviděl jsem je. A nebo jsi blbě koukal? Já jsem utíkal. Ty jsi utíkal. Jo. Tak špatně si utíkal. Jak špatně? To mám jako koukat ještě u toho, nebo jak? No jasný. Sejra mám. O, super, tak to udělej. Mám jenom jeden puzzle, což je takové naprd. Chtělo by to dát, no. Já musím najít teďko tu medvědí hlavu. Medvědí hlavu? Vůbec. Tady týpek jenom stojí. Hello, já už něco chci najít. A, sejra, bum. Bum? Ne, běž pryč. A, vende, to mám medvěda. Ne. Jo. Maki. Vend. On mě nemá rád. Ale. On se tady se mnou honí. Jezise, a to bys to nelíbí. Furt do kolečka. A já furt ty barvy nenašla, Vendo. Já taky ne, ahoj, ne. Tam nechoď. Utíkáme. Peníze. Za roh. Tak ne. Peníze. Já tu ostanem a chcípneš VTF. Co? Co? Vůbec nevím. Ale chybí nám poslední puzzle. No ty barvy, no. Myslíš? Myslím si, že jo. Já jsem koukl na ty tlačítka, jestli to je ono nebo ne, ale předpokládám, že asi ano. Dobře. No, ty nejsou jediný. Jenže já ještě ty barvy prostě nenašla. Ono to podle mě je na té straně, kde je ten, kde je, se jdu kempnout. Kde je ten medvěd na té straně, jak tam vždycky byl. Jako asi jo, ale vůbec myslím nevím. Myslím si to teda. Ale 40 sekund, tak počkáme, jo, teďka hraju na sraba, ale to nikomu nevadí, si myslím. Teda, mě určitě ne. Jaj. Takže počkáme asi, než buď se něco stane, anebo že skončí hra. Jako zatím nic, no. Tak počkáme. Pohodě jsme to přežili, já jsem hezky kempila, ale barvy jsme stejně jak neudělali. Jako já jsem tam taky jen tak prostě čekal, šmula. Protože prostě... Co? Nebylo nějak co dělat, no? Takový to furt běhat do kolečka, jo, to by se mohli, ale koho by to bavilo? Jo, mě teda ne. Takže teďka uvidíme, jaký budou mapy a myslím si ale, že tady ty, co tam byly, vlastně ty nový, tak tady, jo, je tady furt ta škola.
Ale i tak by mohli zase přidat nějakou. Takové už je to nuda. Dáme školu. Dáme školu. Dobře. Škůla vyhraje 7, tyjo. Paráda. Tak doufám. Tady by mohla být hodně velká sranda na té škole. Jo, to jo, doufám, že nebudu mrvět. Ty nechceš? No ani ne, hele. Proč? Nevím, radši chci běhat a utíkat, než zabíjet. A budeš? Koho, co? Budu utíkat. Budeš nebo ne? Protože jako, jestli jsi survivor. No budu utíkat, říkám. O, oh, paráda. Ale typu, že je Adam. Ne. Není tady. Napíšu, Adame. Prej nenapíšeš. Ano tak. Adam? Uvidíme, jestli odpoví. Já si myslím, že... A možná jo. Hele, nevím, ale mám tady jeden puzzlík, takže jdu ho rovnou udělat. Já taky mám puzzlík. Uvidíme, no, jestli to je on nebo ne. A nevidím za roh, doufám, že tam není medvěd. Nevidím za roh. Nevidím za roh, ale vidíš, neodpovídá ti, takže je. Jo, no. Ne! Venda ho už našel. On jde po mně. To je zmetek. Tak aspoň si potvrdí, že to byl on. Jo, no. To je taková ta klasika, já vím, že Adam mi předtím i psal, že pej, no, já tě zabiju. No. Aha, super, no. Jo, to jsem vždycky chtěl. Už jsi umřel? Ne, ne, já jsem utek. Tak umřel někdo jiný. Mám další puzzlík. Utekl jsem mu. Tak super, šikulka si. Já vím. Dobrý, jak periferně budem koukat, do prčic tak nebudem. Ne, what the f... Jak se za mnou tak zjevil? Maky, on mě zabil. Má vrtulku v prdelce, už se ti, jo, už... se ti směje v chatu. Nevadí, Veno, třeba příště. Šikana. Šikana. Ale a tady je další. Aspoň já budu spektit Maky. Dobře. Udělej si hezky puzzle. No já s tím už dělám třetí tohle. Už třetí? Už třetí, no. Já jsem taky jeden právě udělal. Takže jako nikdo jiný nic neudělal, jo? No, asi ne. Tak to je dosti divné. Celkem smutné, že? No. Ne, jeden někdo udělal. Takže to byl nějaký sejra třeba. Nebo to. Tady jsou ty cheeseburgery. No jenže já vždycky nevím, kde to je. O, nevadí. To je prostě nejvíc na prd. Musíš to Maky najít. Tamhle nějak utíkají dva lidi, tam nejdu. Ne. No co, nechci umřít. Chápu. Nechci umřít. Tak utečem třeba sem. A nebo tam. A tady jsou barvy. Jo. Mám tlačítka na barvy teda. Poprvé, co jsem je našla. Ale víte, přežili jsme. Super. Přežili jsme. Šikulka. Savitar dělal, nebo Adam dělal nějaký divný zvuky. Teďka tam byly strašně divný zvuky. Nevadí, počkáme si ještě na jednu hru a uvidíme. Dobře. Dáme si, absolutně nevím. Tuhle. Dobře. A co to je? To jsme už měli, ne? Ne, to je úplně stará, to tu znáš. Jo, já už nepamatuju. Jedna z těch prvních Maky. Jo, já si to už nepamatuju. Uvidíš. Ale já si budem hrát, tak budu vědět. Uvidíš, budu Maky. Budu vědět. Naštěstí opět. Počkej. Máme tady asi nějakého jedno jenom survival, asi myslím. Kupča. Jsem chtěla říct, že běžím, ale pak... Ne, radši buď mě hřív sticha. Třeba tam jenom jeden člověk. No já jsem taky méně, no, takže... Musíme jí najít. Kupča. Tohle je strašně těžký, si myslím. Že celkem by mě zajímalo, jestli tohle to už někdo dal. Tak jako Maky, jo, vy je v baráku. Jo. Podle mě. Zase jako ber to tak, když jako máš 2 minuty na to. Jako jo, je to málo času, ale si vím, že prostě kolik tam máš hráčů? 11?
jakože medvědů. Jo no. Tak je to jako fakt těžký, si myslím. Já jsem si právě říkal, že když se někde pořádně zakempíš, tak by to mohlo jít. No a pak se najde nějaká potvora, jo. Najde tě. Je to hotový. To bylo jednoduchý, jak sviň. Takže asi tak. To bylo fakt jako jednoduchý, no. Jo, takže chceš ještě jednu nebo ne? No, je to na tobě. Ale já bych dal ještě asi jednu. No dobře, tak dám ještě jednu teda. Tohle bylo mocinky rychlé. Ano. Ale to takhle se nám nepovedlo, že jsme hned ve dvou videích měli tyhle ty všechny medvědy vlastně dvakrát. Jo, no. Náhoda. Náhoda. Tak uvidím, jaká bude mapa teď. Adam mi oplácí skákání na hlavy, bohužel se mu to moc nevede, mě to nevadí. Dobře. Hned si dáme znova tuhle mapu, když jsme ji neměli. Jo, dáme ji znova. My jsme tam jenom jako běhali. Dáme ji rovnou. A já mu to zase oplácím. Fám, že ho to bolí. Až tak. No jasný. A Adam není tak super. To je pozitivní. Dobře. A Venda? Aspoň něco. A Venda? Já taky nejsem. Opravdu? Já tě tady nevidím. Já tě tu taky nevidím. Tak napiš do chatu. Napiš do chatu. Václava. Takže ne. Venda je. Ne, ne. Já píšu. No. Že jo? Vím, ne. Nemusíš to hned takhle plácat. Nesmíš se hned to vykrucovat. Já mám kajku asi, tak nebo ne, aspoň jsem ji trošičku vzal. Jo, tak super. Aspoň něco. A já tady chodím pod stromy. Na chodníčku. Až tak, na chodníčku. Dobrý. A, kdo umřel? Lukmat. Se já přijdu strašně pomalej prostě jak ten medvěd, jo. Se nedivím. To je úplně na prd. A navíc ta mapa je strašně velká. Jo. No jako co se týče rozlohou, mi přijde, že ano. Je to taky prostě na prd. Zrovna takovouhle velkou mapu musím dostat, že jo. Jak mi to Makino vysvětlíš? Nijak. Ti to nevysvětlím. Já teďko jsem objímal Adama. Objímal? Jo. Yeah. Jemu se to určitě líbilo. Přesně tak. Měl bys ještě jednou. Teďka jsem chtěla taky psát barvy a holčina to stihla dřív. Tak aspoň něco. Aspoň nějaká spolupráce tam. A kde je takový ten medvěd na ten Sejra? Medvěd na Sejra? Vůbec tady třeba na té mapě nevím. Já právě taky ne. Dobrý, kajka je mrtvá. Easy peasy. Já to právě taky nevím. To je na prd. Jo. Někdo ti tam píše bojím. Bojím? Jmenu, prý seš na ně zlej. Na, na. Já asi jsem hodnej. Jo. Já jsem právě na ně hodnej. Jezusu. Tak na ně buď hodnej. Já jenom objímám. Ty jenom objímáš. Sakra, už jsme jenom tři. Jo. Že tady nikdo nedělá puzzle, tyjo, to je úplně naprd. No pát, je to dobře, že jo? Já nemůžu žádný najít. Já nemůžu najít zase tebe. A teďka se otčím a ty tam. Nechceš se mi někde ukázat, Maki? Ale ani ne. Maki... Ukaž se mi. Buď hodná. Ne. Prosím, čekám, kdy mě uvidíš. Další mrtvola. Ne. Ty, kde je ta Makanda? Sama neví. To je ale fakt na prd, Makino, kde jsi? Já nevím, Mendo.
Poraď mi aspoň, už je minuta jenom. Už jenom minuta, hele, nevím. Dělala jsem puzzle. A nevím, na jaký straně to je. Tak co je kolem tebe? Hele, tráva. Stromy. Stromy a tráva. Stromy a tráva. Asi jak jsem byla na tom začátku, jak jsem říkala s tím chodníčkem, že tam je. Tyjo, tak to jsi mi jako moc neporadil. Tyjo, asi víc ti neporadím. Červená zeď tady je jakoby klasika, že jo, hlína nebo co to je. Hele, já vůbec nevím. Ještě ti chybí slimíček. Z té si myslím, že Maki asi někde kempí. A tak já nemám důvod kempit. Já fakt jako tady ta mapa je nejhorší jako v tom, že fakt tady není nic vidět. Tak já ti řeknu, jednou si už okolo mě prošel. No já jsem si to myslel, že někde jsi mi to nějak tady namluvila, že jsem byl někde jinde, no. To je jedno. 15 sekund, takže asi tak. To ještě je hodně času. Jo, jasně. Teďka jsem tě viděla před chvilkou. Tak, jako vidět jsi mohla, no, ale já tebe ne. 3 sekundy, jak já ti vylezu. Teda nevylezu, protože jsem se sekla. Ano. Tady jsem. Červenej, modrej barák. Já jsem našel slimíčka. Já byla za modrým barákem. Nevadí. No nic, lidi, tady to ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo a určitě se koukněte na medvěda u Wendy. Tam to bylo taky fajn. Takže se mějte krásně a čus. Čus.